Krásné dobré odpoledne, vítejte u sledování Hrej TV. Máme malinké zpoždění, ale to snad úplně tolik nevadí, protože dneska budeme hrát GTAčko. Jsi si holil fousy, tak proto to zpoždění. Je takhle, já jsem si neholil fousy, ale zkrátím se do zítra. Dneska mi Jirka na obědě vytknul, že prý mám hrozně moc dlouhý fousy nebo tak něco a že se mu vůbec nelíbím už a že tady nechce pracovat kvůli tomu. Takže se musím oholit do zítřka, teda oholit, zkrátit. Zbrá hol dneska a zase to vyrostlo dneska. Chápu, jako Harry Potter, který se ostříhal a pak už to. No, nicméně, budeme dneska hrát GTAčko, ale nebudeme hrát to nejnovější GTAčko. V rámci GTA týdne, protože ať chcete nebo nechcete, ať se vám to líbí nebo nelíbí, tak zítra vychází PCčková verze GTA 5 a my jsme si řekli, že je docela fajn příležitost. Budeme hrát to nejnovější GTAčko na PCčku aktuálně. Tak, a že je fajn příležitost ukázat si, jak vlastně vypadá GTA 4. Ta úplně základní vanilla verze, protože ani v day one nepředpokládám, že budou nějaký enhanced updaty a addony a mody pro GTA 5. Takže budete moct jako nasát, pokud nemáte třeba sami GTA 4, nasát prostě to, jak ta hra vypadala před lety a pak porovnat zítra, jak vypadá ta úplně nejaktuálnější verze. Já si ale myslím, že ta PCčková verze vypadá trochu hůř než na konzolích, takže jsem ten správný člověk pro tenhle ten livestream, si myslím. No, já bych úplně neřešil, dneska já chápu, že to asi řešit chcete, ale úplně bych neřešil v chatu, jestli prostě GTA 4 je lepší nebo horší než 5, protože to se úplně porovnávat nedám, přece ty hry jsou úplně jinačí, v tom smyslu, že ta 5 má ty 3 hrdiny a ten příběh je trochu jinak poskládaný, samozřejmě i ta nálada, město je jiný a spoustu jiných věcí tam je, co jsem zjistil, když jsem tady chvilku zkoušel hrát tu 4. No a my se na to můžeme ostatně podívat, takže šupajdíme do hry, která tam teď úplně není, když kliknu sem, tak už ji vidíte, jsme teda v menu, protože ještě rychle nastavoval nějaký srandy, kdyby to hodně křičelo, tak samozřejmě se ozvěte, ale mělo by to být úplně bez problému. Hrajeme PCčkovou verzi. A já vidím na chatu extra máslíčko, takže jsem spokojený. To už jsem samozřejmě říkal, ale hrajeme verzi ze Steamu, nehrajeme retailovku klasickou, ale ze Steamu, kde byla kdysi v nějaký super akci, myslím, s ostatníma dílama. Dáme se do začátku, úplně, novou hru. Jsem říkal v podcastu, že bych si tu 4 docela rád zahrál. A teďka jsem vlastně splnil tak trošku sem. Jako hnedka potom vyslovení toho přání. Super. Si dáme tu 4. Tak pokud jste nehráli 4, tak ta vypráví příběh o panovi Nikovi Beličovi, který je mimochodem vyrobený na motivy Vladimíra Maškova. To je herec. Který hrál ve filmu Za nepřátelskou linií, málo kdo to ví. Vladimír Maškov hrál v tom filmu Za nepřátelskou linií jednoho z těch vojáků, rusáků, který byl spíš Sovětu, který byl potom obnovy, který tam havaroval se svým Hornetem. A oni dokonce, vývojáři, u něj byli doma a prosili ho, jestli by to i nenadabuval. A on je odmít, protože nějaká hra mu se zajímala. Ale kdo je neodmít, tak byl Karel Roden, který dabuje jednoho ze záporáků, který můžete rozhodnout jeho osud. Teď to máme stišit, tak já teď to tak jako zastavím, možná, trochu to stiším a zase se vrátím zpátky do hry, tak. Nacházíme se teď na lodi Platypus, teď už ne, já jsem to omylem. Teď se nacházíme v Romanově taxíku. Ale nacházíme se v Romanově taxíku, já to teda ještě tady přímo ve hře, abyste teda neřekli, tak já to ještě tady malinko takhle zatlumím. Ale, co je důležitý a co mě samotného překvapilo, tak je jízdní model, nebo ne jako překvapilo, že bych ho neznal, ale to, jak je opravdu odlišný od té 5, hrozně moc. A zjistil jsem, že se mi vlastně líbí víc než ten v té 5. Je mnohem realističtější, protože počítá prostě s tím, že když začneš brzdit, tak to auto opravdu nejede. Na druhou stranu ty auta jsou strašně lehký, váží tak 20 kg, víc podle mě ne. Víc jako nemají, i kdyby si chtěl. Ale funguje to jako hezky, jako úplně jinak, jako, že když se prostě rozjedete rovně a začneš brzdit, no, tak to jsem teďka to úplně neukážu, že jsem nemohl jako rozjet vůbec, šup, tak. Když se rozjedeš a chceš zatočit jakoby rovně, dá zatočit rovně, jedeš rovně, brzdíš a chceš zatočit, tak to auto prostě nezatočí, protože má zablokovaný kola a to se v 5 moc nestává.
Co mě teda úplně hrozně štve na PCčku, je to, jak ta kamera se hrozně pomalinku přizpůsobuje tý vaší jízdě, jo. Až teď se mi to dostalo tady na záda toho auta. Já vím, že když jsem to hrál na tý 360, tak tam si musel hodně doštalovat tu kameru pravou páčkou, ale tak nějak jako člověk se na to velmi rychle zvyknul. Tady hlavně, jak to je, že máš jakoby jedno zařízení, to je ta klávesnice, a druhý zařízení, to je ta myš, to možná je takový neúplně komfortní. Tak ono je pravda, že teda speciálně GTAčka, a myslím, že už to uměl i San Andreas, a teď nevím, jestli Vice City, a to už bych asi malinko vařil z vody, ale vím, že umí respektovat to, pokud máš k tomu připojeno připojený nějaký gamepad, připojeno nějakou myš, klávesnice, samozřejmě klasicky počítači, tak můžeš prostě vzít ten gamepad, ovládat třeba auto na gamepadu a pak vzít prostě zase VASD, myš a fungovat v podstatě v pohodě. Pardon. Používejte myš na točení kamery jako člověk, říká Rimania. No, čak. Já si kamerou při jízdě na PC hýbal s myší. Přesně, bože, to je to, co jsem říkal, že je nutný to vždycky korigovat. No, co se týče toho příběhu, Jardo, dohrál jsi tu čtyřku? Ne, jo, dvakrát. Jo, dokonce dvakrát. A tebe se ten příběh líbí asi pravděpodobně. Ale já třeba vím na Jirku, že se mu vůbec nelíbí. Tak se tak pousmál. No, Jirkovi se nelíbí, předpokládám, ta stylizace toho realistického příběhu oproti těm předchozím GTAčkům. Teďko slabě pokyvuje hlavou, takže to není úplně pravda. Nelíbí se mu tam jako to rádio hlavně, ale je pravda, že tohle to byl takový odklon v té sérii, protože už teda v tom San Andreas to byly takový vážnější problémy, protože ten CJ v San Andreas řešil rodinný problémy. No, jasně. Tadyhle taky řešíš rodinný problémy, ale řešíš je tak jako intimním způsobem. Že jako nejseš ten gangster ze začátku, co má pod palcem celý město, ale seš jako pomocník tvýho bráchy, přijedeš z východu a nemáš co dělat. Hmm. Jo, tak prostě si vyděláváš na živobytí tím, že taxikaříš, v podstatě otročíš pro toho svého bráchu Romana. A postupně se jako dostáváš do věcí, které ti ta hra může nabídnout. Co znamená, za chvilku ti začne někdo volat na telefon, aby si šel zahrát bowling. No, pak jako tam můžeš narazit nějaký slečny, se kterým můžeš jít na rande v té hře. Jo. Pak tam se dostáváš tou hierarchií té mafie pořád dál a dál a dál. A nakonec ti zavolá Roman, aby si šel na bowling. No, a ty nemáš čas. Hmm. Tady se mi ptá, jestli funguje multiplayer ve čtyřce. Funguje pořád, je k dispozici. Co říkáš na grafiku? Taky takový téma, který se hodně řeší u pětky. Já když jsem to zapnul a viděl jsem poprvé ty záběry na tu loď, jo, na ten Platypus, nebo jak se to jmenuje, a pak jak se jel tím autem, si říkal, tyhle, to právě jak San Andreas, takový lepší. Si těžko vcituju do sebe v roce 2008-2009, kdy jsem tu hru hrál, protože já nejsem zvyklý na to koukat na monitoru, upřímně, jo. Prostě je to moc malý na mě, já jsem zvyklý prostě na tu velkou televizi. Jasně, a tam se to jako rozplizne a ono to mělo nějaký filtr, který ale jakoby zakrýval to je, že ta grafika není moc dobrá, jo, na té konzoli. Běželo to, tady nevím, jestli to je nějak 60, nebo jestli to je nad 30, jo, že to je, není zakotvený jak 30. A přijde mi to nějaký jako rychlejší oproti té konzolové verzi. Jo. A mně ta grafika nepřijde špatná, ale vypadá hrozně dated. Jo, že jako, když se na to podíváš, tak víš, že to není nová hra prostě. Rudla zase na druhou stranu tady jako všem v chatu, kteří tam píšou, že se mu nelíbila, nebo že se mi nelíbila tato hra, tak zase píše, že se mu to naopak líbilo, že prostě je to obyčejně přestěhovalec, který je hozený do velkého města a snaž se. Jo, takže v tomhle směru to asi mohlo docela působit na nějaký tady východoevropany, kterými jsme, protože nic jako střední Evropa neexistuje. Já nevím, já stojím tak jako někde prostě v půlce, nebo prostě na rozmezí, protože mě to nevadilo do značné míry. Ten příběh jsem docela sledoval, bylo to fajn, ale byly tam otravné věci, které v té hře jsem úplně dvakrát nemusel. Právě to, jak si furt musel s někým někam chodit a něco dělat. Jako skočme ten rozhovor a pojďme do města. Asi jo, asi jdeme rovnou do města. Člověče, teďka se nějak musím vyběhnout ven a něco tam střílet, ne? Už rovnou hnedka. Mm-hmm. Když tak já čti teda čet. Já se tam snažím zachytávat to nejzajímavější. Jasně. Tak, kolem téhle hry na PC byla samozřejmě i taková velká kontroverze nebo velký téma, řešila se ta grafika a řešilo se to hardwareový. Já myslím, že se úplně nejvíc na PC řešilo propojení s Games for Windows Live. To taky. A proč mám tady invertovanou myš? To mi úplně nevyhovuje. To nevím, proč máš invertovanou myš. To si musí nějak jako zvyknout. Nebo si to změň? Počkej, tady se jdou. Taky jo. Vždycky jako procházel nejdřív v těm blbý části schodů, jo? No, jasně, tak to je
To je úplně jasný, že to je invert. Invert mouse on. Off, tak. Hnedka se to uděláme lepší. Tak, no jo. A další věc. Euphoria Engine, fyzikální. Takže to jsem se vždycky kochal, jak zbíhá ty schody. Když běžíš rychle. To tam jako, to je taky takový jako realistický. I to, když jsi prostě někoho srazil třeba autem, tak se to chovalo poměrně dobře. Prý, až budou točit dalšího kmotra, tak ví, koho zavolají, píše host 503. OK. To jsem to nějak nepochopil, já jsem si hloupej. Tak. Někam musíme jet, já si to na začátek úplně nepamatuju. Já si rozumím to tady. Host 368 naráží na to, že v GTAčku 4 se mu nejvíc líbí ty epizody. Episodes from Liberty City. A no, ještě tam nemůžeš. To víš, že můžeš. No, tak teďko by to vypadou poliší. A tak žádný nejsou. Duchem, to je jedna z věcí, kterou jsem popisoval v tom podcastu, když jsme se bavili. Tohle to je samozřejmě New York, nebo takový přestylizovaný New York. Když se podíváš na tu skylineu, tak tam vidíš to, co bys viděl, když se posadíš na pobřeží řeky Hudson, tuším, v New Yorku. Tadyhle je hrozně zajímavý, oproti všem předchozím GTAčkům, že stoupneš na chodník nějaký rušný ulice a díváš se, co se děje kolem tebe. A uvidíš, že se něco děje, že to není jenom jako, že před tebou se míhají rekvizity, který si můžeš vzít, to znamená auta, a pobíhají tam cíle, který můžeš zastřelit, to znamená lidi, ale že opravdu ty lidi tam žijou nějaký základní život. A oproti těm předchozím dílům je to neskutečný rozdíl. No a celkově to má úplně jako jinačí styl, prostě ty předchozí hry byly takový jako, neříkám nerealistický, ale tak jako ta paleta těch barev, i proto, že to, že Vice City, San Andreas, to bylo taky jako přestřelený tohle, takový zašedlý, takový vážnější, a hlavně jako tam si myslím, že i výváři chtěli potrhnout nějakou jako snahu o realismus, nebo prostě o to, aby to působilo věrně. Teď už to působí trochu jako Sims, trochu jako taková groteska malinko. A i ty obličeje, třeba v porovnání s obličejema Michaela, Franklina a tak dále, tak působí hrozně jako pitoreskně, nebo já nevím, jak to říct, ale když se podíváš i na toho Nika, takový obří nos a ty divný fousy, který jsem nikdy neměl rád na něm, takový jako takhle, jako, to se mi vždycky úplně otáčely pěsti, teda prsty na nohách v pěst. Pepsiken říká, že mu se zdá 4 z celý GTA série nejponurejší. No to je asi no, pravda. No, to naprosto souhlasím. No. Možná ještě trochu víc ponurý, když spíš v tom, co tam můžeš vidět, je Grand Theft Auto 4, jak se jmenoval první ten datadisk? Lost and Damned. Protože tam byli feťáci a lidi, kteří jako opravdu byli životní trosky, tak to je možná ještě víc ponurý. No. Fremen tady hodil do chatu poměrně takový jako výrok, o který nedokážu uvěřit v tuhle chvíli a rozhodně bych ho neříkal tak jasně, jako že poprvé americká produkce v GTA 4 udělala hrdinu z člověka, který je z východní Evropy. To nevím, nakolik je tohle pravdivý. Sketchy Cartoon už mu tam hnedka píše, že GTAčko nedělají Američani, což je pravda. To je taky pravda. Dělají Skotové a Irové. No, jasně. Nicméně ta společnost je samozřejmě už jako nadnárodní, ale ty kořeny má přesně, jak říká. Jak se vám líbily ty dodateční epizody? Ty jsi, Jardu, myslím, dokonce i recenzoval, víš, obě. Baladu Teplýho Toníka a Ztracení a zapovězení, nebo jak se to jmenovalo. No, recenzoval jsem je obě, líbil se mi teda o dost víc ten Ballad of Gay Tony, protože ten má takovou disco atmosféru, trošku mi to připomnělo Vice City právě. Dovedlo to tu hru rozšířit o věci, které bych si jako tam dovedl představit i v té základní, to znamená tancování v nějakých klubech, dělání bouncera, znamená vyhazovače v těch klubech a to, že nejseš jakoby gangster, ale seš bodyguard pro nějakého většího gangstra, který je tou ústřední postavou toho příběhu, nakonec se staneš teda ústřední postavou příběhu ty, ale ty epizody se mi líbily možná ještě o trošku víc než to základní hra. Takže v této misi, v této hře, v té základní 4 je mise, která se jmenuje Four Leaf Clover. Ano. A v té misi s Pekým musíš se dostat nějakým diamantům. Ano. Ty diamanty se nacházejí někde prostě v tom městě. To je jako film Heat. A přímo v té misi se propojí všechny ty tři příběhy, to znamená Lost and Damned, Ballad of Gay Tony i ta základní 4, protože tam všechny ty postavy z těch jednotlivých příběhů se tam vyskytuje. Šílený, ta ruční pesda, prostě jedu 20 mil za hodinu a že tady divné.
divné prostě. Na GTAčku 4 pro Diagonal odpověď se mi nejvíc líbilo to, že to bylo úplně jiný, že v té GTAčkové sérii to bylo jako nový. A Bennyho asi za chviličku zabanujeme. Jsi normální Benny, jako, co to má znamenat? Prostě taky to nejde no, na počítači, no, tak si pořád lepší. No. Ta hra má několik konců taky, tak jako uvědomil. A jsou dobrý a špatný. No má dva naprosto odlišný konce teda. Ale jo, Jardo, zase ne to, jo. Jo, samozřejmě. Zabil jsi ho na konci, pana Dimitriho. Já jsem počkej. To dohrál dvakrát, vyzkoušel jsem oba dva konce. Čekat, a jako, ano, jsou tam jakoby dva jiný konce, ale pro mě GTAčko nikdy nebylo o nějakým jako finálním jako rozuzlení nebo tak. I ve Vice City, v mým asi nejoblíbenějším díle, si dělal legraci ze Scarface, toho filmu, na konci. Bys tam jakoby musel postřílet tý svojí mansion, všechny, co tam na tebe nabíhali, včetně Lence Vence. Mm-hmm. A pro mě GTAčko nikdy nebylo jako o příběhu, byť ten příběh považuji ve všech GTAčkicích za dobrý. Samozřejmě kromě jedničky a dvojky, kde ten příběh jakoby nebyl, tam se jako byl pouliční nějaký zlodějíček, který se vždycky dostal k nějakému telefonu, dostal z toho nějaký job a pak musel jako jít, sice tam animačky byly. I got a warning from you from Bald Man Sonetti. Animačka z GTAčka jedničky, ale ve všech GTAčcích byl slušný ten příběh, minimálně na úrovni nějaký jako gangsterky v 10 večer na Nově. Okay. Tak já vám tady vysvětlím, to je hnus, jo, existuje střední Evropa, beru to zpátky, myslím jsem trošku jinak, myslím jsem tak, že ve vnímání lidí, kteří tady tak se jako pohybují, to znamená lidi ze západu a z východu, tak pro ně nic, jako když jim řekneš, že seš z České republiky, což je ve střední Evropě, tak prostě pro ně je to západní Evropa. Mimochodem. Všechno od Německa doprava je. Co to je v tom pravém dolním rohu pro mladší ročníky? Ano, to je telefon, který má tlačítka, ať chceš nebo nechceš. Já úplně teďka nevím, co přesně mám dělat, protože jsem to nějak nevnímal a musím něco. Jo. Presented to access the menu. Phonebook, co mám udělat? This is phonebook, jasně. Mám zavolat Romanovi. Že už tam někdo šel dovnitř, já jsem asi nestihl. Cousin, two guys are going in the store. I think they are loan sharks. Shit, I'm down. Jinak ty jsi říkal bratr, ale samozřejmě si s tím myslel bratrance, že jo? No, na začátku. Cousin. Cousin. Prej, máme z toho udělat vtipný stream. No, já myslím, že prostě děláme stream tak. A máme vyťukat do mobilu 359 555 0100. Bude rádeček. Okay, teďka ne, teďka ujíždíme. Loan Sharku. Matyáši, nevím, jak mi to jelo na PC v době vydání. Já jsem totiž v době vydání GTAčka 4 na PCčku neměl PCčko, který by se dal považovat za herní. Tehdy jsem měl jenom takový jako rozšířený psací stroje. A zrovna, proč tam museli stát bengouši? Já zapomínám tu kameru furt otáčet. To je pro mě úplně asi největší problém teďka, jak jsem naučený hrát tu pětku. To stejně asi nemůžeme, že jo? A hlavně to sledování těch policajtů, tebe, je jiný než v té pětce. Že v té pětce se jako ten jednotlivý policajt je takový jako cone of vision na té mapě. A když se dostaneš do toho jeho z té sféry vlivu, tak si začne honit, ale musí tě vidět. Zatímco jako, když tě nevidí, tak tadyhle pokaždý tě vidí, zatímco v pětce tě musí vidět jako očima. Tak. A myslím takhle jako animačkou jsme jim utekli, jo. Super. Tak. Jo, jasně, že si můžete měnit z vyzvání na telefonu, to byla velká revoluce. Proč jsme tam nedali české titulky? Protože jsme chtěli hrát vanilkovou verzi. Úplně bez jakéhokoliv. Už jste tady zmiňovali v tom chatu nějaký peče. Enhancer. Nějaký ten Icy nebo něco takového, nějaký ledový Enhancer nebo něco takového. A nechtěli jsme to tam dát. Záměrně jsme to tam nechtěli dát, protože jsme chtěli jak vidět, abyste vy viděli a my viděli, jak vypadá GTAčko 4, tak jak když si to přinesete z krabičky domů. Tak jenom se za Romanem, tady jsme objeli blok. Roman pro nás má další úkol, jak budu mlátit toho jeho šéfa, myslím tak něco, ne?
Davidu Džahovi nejvíc na GTAčku 4 vadila děsivá nedotáčivost aut. Myslím si, že to je problém těch prvních skořápek, ve kterých jezdíte. Pak, když se dostaneš do nějakého toho Porscheáka nebo nějakého toho Infernuse, Infernála, tak ten už jezdí jak drak. Jasně, tam narazili na pana Nika. Jaký hrdina z GTAčka ti byl nejsympatičtější, jaký jsi měl nejradši? Jako ze všech? Mhm. No, rád bych řekl Tommy Vercetti, ale ten mi nebyl moc sympatický. Ne jo. Možná nejsympatičtější mi paradoxně byl jako CJ. Protože u něj jsem jako nejvíc pochopil, o co mu jde. Jo, takhle. To je hustý. Já nevím, člověče. Já mám Michaela, teďka zpětky. Ten mi jako sympatický. A... asi, to je taky taková svině, víš? Asi Vercettiho. Pro mě, asi jo. Tak, Smraňov říká, že to nejhorší GTAčko vůbec. OK. Může být. To nehraj. Přesně. Dej si šprunk. Tak, někdo z příciku CJ ti říká, yeah, palec nahoru. Tak jestli to je CJ, tak je momin. Benny, tak se neomlouvej na 50 příspěvků a už to nedělej. Rimania, dobře, tyjo, máš pravdu vlastně. Nehrajeme úplně čistou verzi, protože ta Steamová už má v sobě nějaký updaty a peče. No dobře, ale to jsou updaty a peče přímo od vývojářů. Jasně, to nejsou updaty a peče formou módu. Tak, my jsme to špatně vyjádřili. Není to vanilla verze, ano. Je to verze bez modů a vylepšení. No, taky ti přijde, že ty auto zatáčí tak 20 stupňů maximálně a pak musíš dát ručku. No, jak to je v reálných autech? No, tak jako zatočí ti určitě. Když jedeš rychle. A tak tady právě nejedeš moc rychle. Ale divočáků už dost, jo. A 4.7.2 taky dost. Nezatáčej! Tak, stejné. No jo, tak pohodělka. Sketchy Cartoon říká, všechny to je neuvěřitelné, jak se ta grafika za 5 let posunula. Posunula se hodně, no. Je to fakt jako nečekaný. Když jsem to viděl, tak jsem si říkal, že to není ani možný. Protože si pamatuju, jak ta hra byla fakt krásná, jako opravdu nádherná. Úplně, taky si pamatuju, to byla jako taková velká událost ještě v tehdejší redakci Levelu a vlastně PlayStation magazínu ještě. Říkám to dobře, vy? Next Levelu. No, teda Next Levelu, jo, vlastně, jo, Next Levelu, to nedává vůbec totiž smysl, přesně, Next Levelu. A pamatuju si, jak tam přišel Farid Štarmán do redakce, člověk, kterýmu jsem v té době v podstatě vykal. A teď jako já jsem si to po té pracovní době a všichni, když tam jako nechali opuštěný na té X360, tak jsem si k tomu sednul. A chvilku jsem to hrál a přišel Farid Štarmán někdy večer a koukal na mě, jako jak to hraju, sednul si vedle mě. Říkal, tyjo, Farid Štarmán kouká, jak hraju. A mně se zrovna podařilo někde prostě projet nějakou zatáčku úplně bombastickým smykem. A on, tyjo, Zdeňku, dobrý, ty jsi úplně zlátý auta, to já jsem si měl takový problém. A já jsem říkal, tyjo, já jsem fakt borec, a Farid Štarmán mě pochválil. Tak si s tím autem skončil v zálivu. Hnedka v další zatáčce jsem to jako nedal a on, no tak to vlastně tolik nejde. Říkám, ne, to byla náhoda. Takže to je jako moje vzpomínka. A já si tady neodpustím. Aha. Jeden baniér. No ale... OK. A už ne. OK. Už ne. Na Romanovi. Ten začátek je takovej to. Pomalej, protože se musíš na tu hru zvykat. Kromě toho, že GTAčka jako série tady s náma je už od roku nějakého 98. Tak takováhle hra, jakože s takovýma možnostma, takhle otevřená, takhle dobře vypadající, s tím, že máš mobil, byť to je jako ten dumbphone, s tím, že tam jsou auta, které se skoro nedají ovládat, s tím se musíš prostě zvykat. Jako. A tady někdo v chatu mimochodem psal, že americký auta takhle prostě blbě zatáčí, že to je realistický. Ale prostě na tu hru si musíš se zvykat na to, co seš, vlastně musí tam být nějaký jako nástup, nemůžeš okamžitě jako začít ničit miniganem úplně všechno a lítat s vrtulníkem od jednoho mrakodrapu ke druhému a jasně, snažit se na podobě 9.11, ale prostě musíš si na to zvykat. Musíš být jako, musíš vědět, proč tu hru vlastně hraješ, ne jako, že, jako třeba v Saints Row, která je zábava jako na nějaký hodinový session,
ale vlastně moc jako dobře nevíš, proč jako všechny střílíš a proč tam jako skáčeš z levý strany na druhou. Je ta hra podle pravdy? Jo. Tak jo. Některé věci tam jsou podle pravdy. Taky si všimni, když mineš člověka, tak Assassin's Creed styl, počkej, já tady proběhnu. Počkej. Takový pokus v té euforii, v tom engineu fyzikálním, že jako odstrkávají ty lidi. Ne, tak teď se to nějak nedaří. Počkej, tady zkusíme tady odstrčit tohodle. OK, super, nepovedlo, pardon. Nemusíš na to zmáčnout nějaký tlačítko? Ne, on to dělá na Xboxu mačkáš X na tohleto. On to dělá sám. Počkej, já zkusím tady to. Vidíš? Hmm. Tak to bylo hodně dobrý. Co ty budeš do mě, vole? Budeš do mě tady, vole? Nekéruj se! Ježišmarja. No. Počkej, jak myslíš mě, jo myslíš? No počkej, tak nic. Jo, dobrý. To vůbec nebylo jednoduchý, co? To nejde stať, to jako nemůžeš jenom mačkat tlačítko. Ramil de An má otázku. Měli jste s GTAčkem nějaký atmosférický zážitky? Já se třeba pustil soundtrack Drive a jezdil v noci po městě. Bylo to boží. Mám atmosférický zážitky. Pouštím si pravidelně, když jedu na severu autem, tak si pouštím soundtrack z Vice City na plný gule, stáhnu okýnka a cítím se jako Kim Wilde. Jirka mi rozumí. Prodáška. Tady tam bylo a mám 99 rudých balónků v tu chvíli. 99 of balloons. Ne, 99. Já vím. Finish him. Podle mě GTA 4 ze všech dílů nejvíc reálná. Jo? Tak Subajset asi. Tak s tím souhlasím. Asi s tím to prostě povedlo. Tak, buy some new clothes, ok. Tak tady si koupíš. Konečně si koupíš něco jiného šustáky. No jasně. Šmarja. Co je tyhle takové džíny ošklivý, vypadá tak jak z východní Evropy. OK. Právě jak od nás. No ty vole, jsem tady jako... To jsou šustáky. Já vím, že ty jsi taky lepší, ne? Ne. Ne? Ne. OK. Kdo by si na sebe dneska dobrovolně vzal šustáky, prosím tě, spíš si vem něco lepšího nahoru. To jasný Jo, jdeme na ryby. Vypadáš jak vrchní porybný, ty vole. Ano, jdeme na ryby, ještě nějakou čepku. Ne. Zase nemusíš mě dělat úplnýho blbá. Ale on se nemenuje Ivan, rozumíš? Jsme utekli z gulagu, ty vole. Jsi Viktor Reznov. Jaký klon GTA považujete za důstojnou městskou akci? Saints Row, Sleeping Dogs nebo Watch Dogs? V době, kdy vycházely první, jakoby třetí Vice City a San Andreas, tak jsem... Už je takhle konce. Já to slovo musím narazit. Já jsem za důstojní klony GTAčka považoval sérii True Crime, když byla aktuální. Pak už ne. Pak už nevycházela. Ale Sleeping Dogs jsou výborná alternativa pro GTAčko. To je přebožné. OK, no ale dobře, já už jdu do auta. Máš jako by nějakou pestrobarevnou kravatu, ti vzkazuje tvůj jmenovec. Dromede, nechybělo mi v GTAčku 40 tetování a posilovna. Zdeňkovi chybí evidentně trocha toho zdravíčka. Samozřejmě driver. Drivera trojku jsme tady nedávno s Jirkou zkoušeli. Aha. Splakali jsme nad viděl, no někoho jsi tam pokosil. No to sice jo, ale byli tam poliši, jakoby tam stáli, vpravo. A teď jsem tam jako samozřejmě do těch polišů naboural, že proto po mě jdou, ale... Někdo tady už několikrát v chatu zmínil to, že když se podíval na recenzi GTAčka 4 PCčkové verze na hry, tak to tam měla jakoby 5 z 10, ta recenze. Tak kolik bychom tomu dali dneska? Tak to vůbec nevím, to musel asi hrát, ale tak jako... Těch 5 z 10 tam bylo z důvodu nefungujícího Games for Windows Live, že ta hra ani nešla spustit v podstatě. Fakt jo. Co to bylo? To se stávalo často, mi tohleto. Takováhle haprování. Rudla říká, že máš zkusit vlézt do policejního auta a podívat se tam na databázi zločinců. No vidíš, to tam bylo vlastně, to si vůbec nepamatuju. Ve jménu zákona pustím, že? Trošku přehnali, jo. Ježiš, ta kamera je fakt ale úplně tragická. Jak ji musíš ovládat. Tak, máme zavolat tý kočce, viď? CJ tom... říká, ty bláho, v každé zatáčce, aby se zbál, že to položíš na střechu. To strašné to naklání. Tak, Michel.
answer. Hey Nico, it's Michel. We met a romance girlfriend. Remember what's up, Michel? Nechyběl vám v GTAčku 4 venkov, poušť ze San Andreas? Yes. No možná jo, no. Ne, ne. Pro mě to bylo takhle hrozně dobře uzavřený v tom městě, že jsem si vůbec jako ani... Mě nenapadlo. No. Mě ani nenapadlo, že bych mohl tam jako... A nezapomeň, jako až na ní nasedneš, tak na ní chvilku vydržet. Ale oni se nehejbat. No, teďka volám, já si můžu nastoupit. Tak, zůstaň. Tak. No jasně, helmičku. Jak to si? Rozváží pizzu. To je hnus, se ptá, jestli tam jsou nějaký easter eggy. Jsou tam nějaký easter eggy, je tam 250 těch easter eggů a mají podobu holubů, který se nachází všude možně po městě. A jeden easter egg, který je takový jakoby v úzovkách cheat, se nachází, možná bychom tam mohli teďko dojet. Dojeď na okraj mapy na Liberty Island. Což je ta s tou sochou, ten s tou sochou. A nemám hrát teďka ten příběh, asi nevím. Ne, teďko dojeď na okraj toho Liberty Islandu. Jak jsem dal mapa? Asi Escape. Jestli tím jistě, aha. Ten Liberty Island je tohle. Tohle to jo. Musím přímo na ten Liberty Island. Ne, stačí sem, jakoby. Čekaj, jak se tam... Jo, dobrý. To je hloupý. Možná bys, ale hele, mohl bys tam vzít taxíka. Ne. Což byla jako věc, která byla docela nová v tom, to tom, na tom díle. Jedeme na mopedu. A to jsem využíval hodně často teda. A hodně často jsem toho taxikáře vždycky z toho taxíku jako vyndal a že... Trošku jsem mu ohodil auto. Pardon. No jo, možná tam vlastně asi nedostaneš, protože tak. Nejsi moc daleko v příběhu. A jo, to dostanu. Nicméně, tady byl dotaz, zda ta hra běží na stejném engineu jako 5. Světe, div se, ano, běží, je to stejný engine jako 5. Samozřejmě asi značně vylepšený. Já bych se divil, kdyby tam někdo mi takhle přeskočil přes cestu na mopedu. To je prostě běžný než GTAčko. Není to zavřený ten most, ale já nepotřebuji úplně na ten most, ne? Uh-uh. Jo, je to zavřený. Není. Jo, je. Není. Jeden. Pozor. Aha, tak ne, máš pravdu, je to fakt zavřený. Až tam vědu, tak... Asi tě 5 hvězdiček okamžitě, si myslím. Ale jedu tam. Good luck. Na motorce. Jsme na Děchu, Retro Outlaws už jsme hráli. Na GTAčko 5 na PCčku se samozřejmě těšíme, už aby to bylo za náma. Taxíky byly už, ano, gratulujem policejnímu sboru Liberty City PD. No, doprava. Nešlo, ani tady to nešlo, oni zabijou. Euforie prostě z toho úplně. Já myslím, že a to je náš konec. Škoda, ale... Aby jsme teda jako k meritu věci. Na tom ostrově se nachází socha svobody. Jasně, a tam má srdce vevnitř. A kromě toho, že má vevnitř srdce... A má kolu. Když se dostaneš do... Ne, a směje se. Ne. Má obličej Hillary Clinton, aha. Což je žena, která teď aktuálně kandiduje na prezidentku Spojených států 2016. Poslední. A ona... Když se dozvěděla o tom, že existuje série Grand Theft Auto, tak v americkém senátu Grand Theft Auto chtěla zakázat. A oni se jí proto pomstili, že jí dali jako vtípek do tohoto dílu. A ona má pod rukou má nějakou listinu, jakoby základní práva svobod, a v ruce, místo té pochodně, co má ta reálná socha svobody, tak má kafe. Kafe, jo, vlastně kafe, máš pravdu, kafe, jasně, ne kolu, kafe. David Jaho říká, že mám ukázat houpačkovej skok, což je takový glitch, ale nevím, jestli náhodou už tady není opravený v této verzi. To se dělá jak? To je, že vemeš auto a najdeš s ním pozadu do jedné konkrétní houpačky. A ona tě vymrští úplně totálně do vzduchu a přeletíš celé město. A víš, kde ta houpačka je? Zkus odevři mapu. Já to asi nebudu mít volno, víš. No to je hnedka tady na začátku. A mělo by to být někde v této oblasti.
Tady někde říkáš, jo. Možná ještě kousek dole. Na main point, pojďme se tam podívat. Tak prej není to opravný, takže by to mělo jít. A ještě než tam dojedeš, tak si tady hodíme jednoho baránka. Počkej. A můžeš jet. Tady jakákoliv houpačka, co někdo říká. To jo, ale já vím, že tam jedna, na tým konkrétním místě je jedna houpačka, která lítá hodně daleko. Tady nebude. Ne jo. Fakt ne? Mm-mm. No možná na konci toho parku. Tam už se vlastně dostáváme k tomu místu, kam jsme chtěli dojet. Překačka na tráně. Ne. Host 60 říká, že GTAčko 4 už nebylo takový splašený ťukání cheatů, ale že už to byla taková zábava, kterou si mohl užít i bez cheatů, jestli souhlasíme. Celkem jo. Go and rescue Romana. Kašli na Romana. Jak to? Kašli na něj. To je v Běžkyně. Tak kam to nemusíme? Jsme tam byli v tom parku, tam to nebylo. No ještě. Co myslíte, GTA 5 mohla vyzerat oveľa lepší nebýt old genu? Asi ne. Myslím. Bez old genu by to totiž nevzniklo. Já jdu za Mitím, za Romanem, řekne na Romanem. Mám superkáru. Tady, tadyhle v tomhletom parku. Měla být snad, jo, tady je houpačka. Aha, takže musím vzít auto, jo. Jo, a autem do něj pozadu najít. A necelý ten žigulík. Tady možná, to je vlastně taky konkrétní věc z GTAčka 4. V jednotlivých ulicích nemůžeš narazit na jiný typy aut, než na ty, který tady vidíš. Po zpátku do ní najet. Tady takhle do tohohle tady. Rozbij si nejdřív ten plot, abys tam jako mohl najet vůbec. To ani nerozbiju, ne? Já musím se fakt rozjet. Jo. To nejde. Tak se tam zkus dostat tudy. Ale možná jako u téhle konkrétní opačky to nepůjde, no, že tam jako se nedostaneš autem. Protože je to u toho druhého bytu, ale já už si nejsem jistý, jak se dostaneš ke druhému bytu. Pytle. Asi nevím, co uvažuji. Tato hůpačka to nie je, píše Rimania. Ok, tak teda. Já jinou neznám. Tak nám poraďte, kde je hůpačka. Řekněte nám souřadnice. Je ho zachránil Romana. On je tady ne, už. Mm-hmm. To je tam. To je ale náhodička. Že jo? No, on je na té, na ulici, jakože nad tebou si myslím. Tady je. Aha, no vidíš. Na druhé straně těch paneláků. Ta hlava je prostě úplně bizarní. Jako. Co se týče proporcí těla a hlavy, zvláštní, tak myslím, že Mafie jednička pořád překonaná nebyla v tomhle, že to se jim fakt povedlo. Tak se mám musíš loknout se nejdřív na ní. Aha, jo vlastně, no jo. Zhyň. Oh. Musím nějak dál dodžovat, že jo? Tak s Spacem. Jasný. Co, kombičko. Jasný. Hej, co je, bratrnče? Tak dobrý hoste, 662. Už to stačí s tímhle tím, jo? 13krát za sebou už to slyšet nemusíme. Co si myslíme o rozbití aut GTA 4 a GTA 5, které myslím, je podle vás lepší a reálnější? Těžko říct, ale já myslím, že když si v GTA 4 jel autem rychle, tak si začali něco odpadávat. Samo od sebe, nebo tak něco. Takže. Já jsem musel jít hodně špatným autem, ale... Já vím, že když se vyjelo na Mount Chiliad s nějakým autem v 5C no. A spadlo se z tý Mount Chiliad dolů, tak z toho auta moc nezbylo a ten jako destrukční model byl dobrý.
Primamec s motorkou do metra. To taky byla taková oblíbená kratochvíle, to je fakt. No. Ježiš. Tohle do mapičky už. Retra strašně srala. Postava Romana. Takový totální pitomec a ještě strašně ukecaný a otravnej. No on tě furt zval na bowling, no tak... Jsi chtěl asi pokecat na bowling. Aha, já si to něco měním. Čte koš. Si tam jako měnu nějakou budku. Tam jsme dokonce dostali souřadnice houpačky. Super. Já jsem nějak úplně ho zničil, to si ale. No, nabourat do něj musíš. Romidlo říká, nevím, jestli se mi to zdá, ale ten jízdní model je hrozný. No, je takovej jiný. Musíš prostě, se zvykat. No. Fakt musí se zvykat, no. Dobré, nejít, ale čtvrtá... Čtvrtá kamera. Host 264 říká, na GTA 3 jsem miloval jízdy v mafiánském autě s puštěným rádiem, kde hráli operu. No, opera tady ze trojky mohla být taky. Prej, aby jsme se k houpačce dostali rychleji, máme vytočit jedno kouzelné telefonní číslo. Tak si ho zapamatujte, bože, a napište nám ho, až dokončíme tuto tu misi. Kde je ten pacholek? Má nožika. Ty jo, úplně filmový. Ne! Schoď ho. Já si myslel, že se uhnu, ne? Že se jako vydodžuje. Ne, on se nevydodžuje. On se vydodžuje ve chvíli, kdy on zahajuje ten svůj útok. To jsem samozřejmě udělal, že jo. Ty půjdeš, ho chuj, jsem to sebral. Ehe. No tak pojď, no, tak pojď. Aha, pích. Pích. A myslím, že už je mrtvej. Není právě, on asi úplně nemůžu zabít. You shouldn't play with my... Jasně, tak tady jdeme zpátky. Za Romanem. Toto zrychlení je úplně masakrální. A ten ale jump, jak se proběhne hrozně blbě, tyjo. Čiže zkusím tady jako se skočit. To bych nedělal. Já, to bych nedělal. Okay. Dobrý, žiju, ne? No jo, no. Nice. Který je tady to? Sorry, Romane, já vím, že nemůžu. Darden ain't a problem for you no more, cousin. Nice one, cousin. Drive back to the depot. These bruises are starting to... Toko říká, tak toto s tím nožem bylo fakt dobré. Tak jo, tak ho zavezem do garáže a pak pojedem udělat tam to, co jsi říkal, jo. S tím telefonním číslem. Vojta 1400 říká, Zdeňku, ty by si byl skvělý ruský psychopat. Tak to je jasný, že jo. Já jsem v podstatě skvělý ruský psychopat už nyní. Aaaa, uhni. Host 471 je podle vás GTA 4 opravdu tak špatný? Já nevím, že bychom někdy řekli, že je špatný. Ale obecně se o něm mluvilo jako o špatný hře, že jo? Ne, jo. Vy jste mluvili o něm o špatný hře. Mně přijde super. Na druhou stranu mě málo který GTAčko nepřijde super. Mám rád tu sérii celou, takže... Takže tak. Trošku proti směru a nevadí. A je to. Tak. V jakém prostředí byste chtěli, aby se nové GTAčko odehrávalo? No, jsme se bavili moc krát. Já jsem právě ani tenhle ten dotaz číst nechtěl. Tak, telefon. Co s telefonem? No, napište nám teďko to telefonní číslo, který tam máme vyťukat. Já myslím, že to bylo 483-555-0100. 483-555-0100. A zavolej.
To nebylo ono, to už by se objevilo cheat activated. Nope, to není bylo. 359-555-0100. 359. 555. Já si někdo troluje, si myslím. 0100. To bude něco, že vybouchnem. Já myslím, že se před náma objeví vrtulník. Jo. No tady nezlítneme, ale. Tady zlítneme. No nezlítneme. Zjistě, že? Ježíš, to je jasný, tady nezlítneme. Se podívej, to je zaseknutý už tady v baráku. Já to nemohu ovládat, ty vrtulníky, já se nějak nepamatuju, jak jsi to ovládal. Leď. No, hlavně na PCčku nevím, jak jsi to ovládal. No tak tady nezlítnu, že? Zjistě, že zlítneš. Okay. A už jsi nahoře skoro. Tak znova. Ještě jednou. Chce někam na nějakou pláň. Tady doleva to bude stačit, tady na ty křižovatce. Myslím, že už ten cheat bys tam měl mít jako navolený. Tady myslím, že to bylo OK. Počkej, tady se mi pokouší volat, vydrž to. Yeah. Ne, tam to nebude OK, musím tady někam dál. Na jaké detaily hrajete? Hele, úplně na ty maximální. Tady. Tady. Čistě teoreticky se GTAčko odehrát v Americe nemusí. Už dokonce se neodehrávalo jednou v Americe, odehrávalo se v Londýně. Tady ne, tam tady to stačí. Tady. No, chceš moc jít trošku jako k sobě. Já jsem úplně přišel k sobě. A musíš být natočený do těch křižovatek. A kde hlíka nejdu? V seznamu by to mělo být. Počkejte. A cheats dole. Počkej. Ne. Tak se dostanu zpátky. Tady. Nahoře úplně, tak cheats. Jak jste ovládal? Musím tady. In Soviet Russia, cheat uses you. A teď přemýšlím. Jo, tak rozlítnu. Aha, a myší, že jo, jasně, no. A kam mám letět? Doleva. Tam, ale jen to jsou chasubory. Zajímavý, jak si to pořád pamatuju, byť jsem to hrál hrozně dávno. Mě jdou, no, že? No, tak to, ale nám je důležité, aby jsme viděli aspoň tu zvuku. Tady, jakoby. Shit, to se vůbec nedá ovládat, ta hra. Kde? Tamhle už trošku ji vidíš. Tady je to ten ostrov. Trošku zlítni radši. Snažím se. Pak se snažím. Tady máme. Povšimněte si překrásného kelímku. Všimněte si krásného obličeje Hillary Clinton. No, máme ji tam. Dokonce z kelímku se kouří. Ojejeje. Zvládneme, všechno zvládneme. Obětí přemůže prokletí. Nechou padat. Mohem to teďko dávali. Já jsem to dávali jak koukal, jsem to vzpomněl. Volným pádem. Václavé, daj si kávu. Mimochodem víš, že kuře už umřel ten herec. Jo, vím. Jste mimořádně krásná ženská. Už nic neříkám. Jste mimořádně pěkný policista. Frekventantům rostou kozy. Cože? Ve sprchách! Ty to povídám! A to byla Kudláková. Se chodí sprchová pozdě. Aha, numerickou klávesnici. To je ončo. To jsem potřeboval, děkuju. No hned už se to ovládá líp, že jo? Vlastně. Paráku, jsem na hlavní třídě. Vtipy ze žalých výstřelů, jo? Já nám povolím přestát na runway 20 a něco. A zítra na tom chatu bude to pravé ořechové, si myslím. Že tohle to je jenom takový předvoj. Myslíš, že když takhle zmizím, že už po to nepůjdu zase? Ne. Že bych chtěl jako za Michel. Michel, Mabel, Dison. Teď máš 11 pestů. 10, 8, 7, 6 a 5 je 11. Ty trpíš chronickou mnohoprstostí. A nikomu to neříkejte. S
kostýmní prstínky dostaneš jako dár. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Co plnete? To jsem říkal mikrofon. Hezky jsem přistál, to se musí nechat. Taková teďka mi zabil. A mohu střílet s tím vrtulníkem. Teď umřeš. Abych se vrátil trošku do toho vrtulníku. Je takhle. Já jsem chtěl nastoupit. Je takhle. Já jsem chtěl. Víte, to bude PC Master Race. Ale prdlečky. Změňte počasí ve hře, prosím. To bychom mohli, ale na déždi. A tadyhle z této nemocnice je ideální schovávačka. Tady jsme s kamarádami, když jsme hráli mulťák v GTAčku 4, tak jsme vždycky tady skončili, že jsme se bránili nekonečný přesile těch policistů. A tady se jasně jakoby ukazuje. A my ho tam? No jo, tady se jasně ukazuje, že v tuhle chvíli už mě ta hra přestává bavit, protože bych ji chtěl hrát jako příběhově, víš? Vždycky... To, ale to neznamená, že tě přestává bavit, ne? Já přestává mě bavit tohle jako free roamování. Začíná tě bavit jiná část té hry? To neznamená, že tě přestává bavit ta hra. Tohle to byl mimochodem trailer z GTA 4, který byl podbarvený LCD sound system. A ty mě to nenecháš dopovědět. Nenecháš, no. GTA 4 byl trailer podbarvený hudbou od LCD sound system. A jenom prostě takhle šel. Get Innocuous, jenom takhle šel a za ním se střídali ty jednotlivý výjevy z toho města. Bylo hezky udělaný, no. Je v té hře i plamenomet? Není. Není. Vem si motorku. Dík. Přesně, zavoláš telefonem a změníš počasí. To chci taky. Možná bys mohl s tou motorkou najet do té houpačky, tam dole. A kde byla? No, dej mapu. Dobrý, pohoda. Dej mapu. To se fakt nedalo jinak. Tam a jeď dolů. Většině dělám furt mám ten, že jo, waypoint. Tak ho dej pryč. Proč? Co tam bylo? No, ale ukazuje blbě. Já mám si nový waypoint. Že tady prostě se ne, právě, že tam ne. Je to... Jinam potřebuje. A dobře, no, tak mi řekni. Tady dolů, doprava. Tady někde? Pod tu dálnici. Tady někde? Jo, tady Lenz. Tady? Jo. Se ti líbí běhat v parku? Co v parku s motorkou? Ej! Jump maybe. Pardon. Já úplně nesnáším tu kameru, jsem chtěl říct. Tak ji snášej. Já vždycky zapomínám. No, kam si myslíš, že jedeš ty kluku, šatej bílej. Nejblbější rádiová stanice ze 4. Liberty Rock Radio je taková jako obvious choice, že jako to poslouchali podle mě všichni, kdo mají rádi normální hudbu. No a tadyhle je ta opačka. Tam zkus najet. Tam musím zacouvat, jo. A furt tam musíš tady nemusíš zacouvat, tady hned dovnitř, ale na tu opačku, jo. No tak jsem to myslel. Na ten, co se tam hejbe. Ne, na tu. Zde pane Bezďák. Tak schválně. No pane jo, tam mě vyhodila. Tady někde na druhé straně těch paneláků říkali, mysleli tyhle? Asi jo. Mimochodem, důležitá věc, kterou by se možná ještě na závěr tohoto streamu měl ukázat. No. A není to ta houpačka. Je internetová kavárna. Aha. Protože skrz internet v té hře se dalo dělat spousta věcí, kromě toho, že jsme kupovat nemovitosti a kupovat auta. Což pak bylo ještě rozšířený v té pětce. Tak jsi tam mohl jít na seznamku.
a klikat na, proklikávat si ty profily těch lidí, co tam jsou. Takhle tuším, že jedna mise byla vyřešená tak, že jsi tam musel najít nějaký podle nějaký fotky, co zůstal do mobilu MMS-kou, tak jsi musel pak najít jako jméno toho člověka na té seznamce. Na internet si z mobilu jít tehdy ještě nemohl. Na VAPku to nepamatovalo, tohle hra. VAP? To se jmenovalo VAP vlastně. Kdy mi volá? To je Roman. Chce na bowling. Ej, kazin. Jirka, můj sekretář to vyřeší. Čekaj, tady on zvlevo by měla být nějaká možná ta... Da, krej. Ahoj. Ando? Mluví anglicky, ale mluvíme jenom rusky teďka zrovna. Ještě zase ten člověk z toho Německa určitě. Počkej, teď je od z Německa? Já to tady předám. Ne, ale nechci. Ne, tak prý ne, teď to není někde. Tak prý použijem, že tak teďka nejsme. Tak. Spasíba. Na svidáňa. Teď nás přijdou napadnout, nebo jak? A kdo to byl, prosím tě? Pan Clark? Někdo. Ne, Jirko, kdo? Neviděl. Prostě někdo. To je zase tam ten určitě. Ten z Německa. Myslím se o tom Armored Core. Tak to máte takhle, v přímým přenosu. Co jsi chtěl říkat ještě? No, že bys měl jít do té internetové kavárny. A tady kde? Víš, jsou hranice. Otevři mapu. Já otevřu auto. Otevři auto a pak otevři mapu. Okay. Myslím, že tě ale budou okamžitě honit policajti. Ne, budou. A ta internetová kavárna měla být někde tady. Tuším. Když tam nebude, tak se na mě nehněvejte. Prej, Jirko, už nejsiš Mr. Spock, a už jsi jenom Spock. Psáno C. P.K. To vlastně nechybí ještě to O. Spock. Prej je hned u parku, tak možná jsem to trošku... Už zase volá? Ten člověk mi sem prostě volá přímo, nevíte, potřebuji volat tady. Řekni, že tu novinku napíšem určitě. Zkus je tady. Ty jsi nebyl třeba, že tu. Máme doprava a pak nedoprava. Rovně? Dáme si pak ten člověk na doprava. A tady? A tady do... Jakoby je to ulice, že jo? Ta kavárna. Já jsem teda zmatený, už se v tom městě neorientuju. No, někde tady by měl být. Tak máme to prý projet skrz parkem. Že prý na druhé straně toho parku. Tam pisou lidi. Na druhé straně toho parku? Mhm. Prý to máme projet skrz, že tam prý hned bude. Tak. Sniper Elite 3 už jsme natáčeli extra. Někdo se doptal. Michal Prokeš, mladší. Jo, tady Lance je. Jo. Tady. Ta červená ta by měla být ono? Ne. Nails? Jde bys dělat nechty. Taky ne. To se nedostaneš ale dovnitř. Já vím. No, já vím, že tam je to tam. A prostě jsem vlez na internet, smáli jsme se tomu všichni, že ten kurzor je prostě fakáč stejně jako teďka v té pětce, ne? Tak myslím bylo. Tady je to nějaký dlia. Ne, co to je? Rabata. Způsob rabata. Způsob? Ne. Adia. Tady je comedy klub. Imperial.
Jdem do Comedy klubu. Take a seat and to watch the show. Tak tím to zakončíme. Ano, to bude hezké. Tak schválně, kdo tam bude. Já doufám v Černocha. Černoch je nejvtipnější. Přesně tak. We have two great acts coming up. Every day I'm hustling, every day I'm hustling, every day... To není on. To nevadí. Prej by bylo slušné vysvětlit pro mladší generace, co to je taková internetová kavárna. Tam chodíte na internet, dáte si kafe a to je pro lidi, co nemají internet doma. Takových už moc není, ale ještě furt pár takových je. Pořád ještě vídám nějakou internetovou kavárnu. Já už ne. Ne? No nic. Já si myslím, že jakožto v rámci zachování spoilerů tento příběh už nebude dokončen. Tak, abyste náhodou něco přišli. My tady jakhle v záplavě slunečního světla se s vámi rozloučíme. Bylo takový příjemný vzpomínání na čtyřku. Upřímně mám chuť zase si večer zahrát pětku. Čtyřka, která je total retro samozřejmě. Je to, ne, to nebylo retro, to ne. My naopak ale pro vás tento týden ještě chystáme retro GTAčkový. Tak, abyste opravdu dostali svoji porci retra. A budeme se ještě koukat na nějaký starší díl, nějaký výběr. Ani jsme se neříkali, že bychom hráli všechny, ale na nějaký výběr určitě dojde. No a zítra dojde na tu pětku na PCčku. Uvidíme, jak to poběží na našem kompu. Bobek nám píše z internetové kavárny. No vidíš, dokonce. Z roku 1999, pravděpodobně. Děkujeme. Uvidíme tu pětku na PCčku. Už teď se dá stahovat, má nějakých 60 giga, je šílený číslo. Někdo psal, že to bude dobrá jako protipirátská prevence. Já bych si pak úplně nesouhlasil v dnešní době už. Co myslím, znamená? No ne, no tak jakože prostě, že by se piráti mohli jako zarazit nad tou velikostí a nestahovat to. Jo, takhle. A jít si to koupit. Ne, ne. Ale tomu vůbec už jako nevěřím. To je takovýhle jako argument, se mi zdá opravdu nevalidní v tuhle chvíli. A uvidíme, jak to bude vypadat na PCčku. No, jsem zvědavý. Pětku mám v živý paměti z PS4, každý den skoro. Tak uvidíme, jestli to bude fakt lepší. Bude to lepší? Jo. Jo, tak Jarda to říká, bude to lepší než na Xbox One, říká ne. Jo, a ne. S tímto se tady rozloučíme. Ne. Takže se mějte pěkně a případně si zahrajte GTA 4, pokud chcete. Určitě to stojí za to, ale je to trochu takový jiný zážitek. A já zdravím do Montány.